Já po vás půjdu tímto, ať neříkáte, že máme jiné zbraně, jo? Já mám úplně tu samou jako vy. Tak, výjden. Už není chlapec. Hejbe se mi UI, pak nevidím nic. Slyším ještě nějakého pána. Zrovna když potřebuji, aby jsi byl u toho sudu, tak ty tam nejdeš. Ty taky nechlapče, víš co chceš. Tak. Ajaj. Co to je? Co to bylo? Nelíbí se mi to. Co to je? Ale vydrží to hodně. Jo, uživím. Tak to uživím, co to je. To si pamatuju od banánovou let's playů. Tak. Ježíš, tady je zase tato. Nevím, co to je, ale nelíbí se mi to podle zvuku. Jo, tak to je tento pán. Tak toho hned zabiju. Ještě někdo? Jsi to přežil? Tak, ještě někdo? Haló? Tamhle je. Joha, to byly jenom ty rakety, které mě pronásledovaly. Tak to jo. Ještě slyším, že se tady něco otvírá. A jsou to přesně tyto dva. Vedle. Nelankuj se. Tak, super. To určitě jsou ty, co přichází, tam budeme muset, že jo? Nebo ne? Ne, tak ne. Varování. Lepší je tohle sta. Kdyby to ještě byla pumpu, no vlastně tu pumpovací, já jsem ji tady vyměnil. O, to je jedno. Tak. Aha, tak opět přivítání. No ty máš ale gany velký. A už je po tobě, viď, chlapče, bohužel. Ještě někdo? Haló? Já jsem jenom malinko nabustovaný, jenom takhle trošičku, jenom abych se vám jenom přišel tak ukázat, jo? No jistě, brokovnice na dálku, to je to nejlepší, co se může udělat, ježiš, tenhle ten taky je. Co to je za sebe 6 miliard, jako příšer proti mně, nebo jak se to jako představujete? Ježiš, to je tenhle ten pán. Na něj platí motorovka, ale tu já nemám. Ale, teď se to dobiju rovnou. Tak, super. Jdeme. Pásová munice. To se taky vyplatí, protože já mám málo nábojů. A je po mně. Tak ne, no. Tak se dáme znova. Nedá se nic dělat. Prsty byly rychlejší než mozek. O, kde pak jsme? No, nevím. Jo, už vím. Tady bude ten pán. Ne, tebe. Tenhle ten, ano. Ahoj. Hele, tady. Co ty tvoje rakety tady? Ty mi nějak moc neublíží, když ke mně nestěhnou doletět. Ale to byl ještě jeden, ale ne, někdo pak. Zrovna teď se tady musíte objevit, když mi to skončí, co? To neplatí. Asi to je hodně. Pojď. Oh, you little cutie. pojď. Prásk. Tak. Dobiju si. Je tady nic, co není? Tak, tady si to uložím, protože... Kdybych opět spadnu na to samé místo, tak abych to nemusel dělat znova a jenom si to pěkně takhle nahrál a mohl jít dál. Tak jdeme dále. Teď jsem to řekl zrovna, proč se opakuju? Střílíš toho moc najednou. Jo, tady bylo, si pamatuju hodně, tady byly ještě ty dva chlápci. Protože jsem se to pomalu vůbec do něj netrefil, tak jak pochcípnout, jo. Je tam čekal, nejenom. A ještě jeden tady bude. Zásobník. Do čeho ale? Ale. Ty jsi mě škrábnul. Já tam budu mít bebí, to bude bolet. Co se dá dělat? Tak. Tady si doplním. Tohle poberu. Doplním si zase srdíčko hezky. Tak. Uložím a jdeme dál. Už mám jenom 66 nábojů, to moc není. Jo, já jsem je docela už i vyplýtval.
Tak, co pak je tady? Aha, tak tam je nějaký příšák. A jsem asi... Já nevím, kam mám jít. Jo, tak to je tenhle ten. Tak to už vím, co to je. Ahoj. Dneska úplně skýlíme. Je to to? Jo. To bude zamčený. Tak ne. Tam se někdo ale spavnul, tak tam nejdu. Já se chci podívat, co je tady. Tady by určitě... Tady by mohly být náboje do BFGčka. Halo? Tak ne. Taky se to, tohle máme zbroj, má, už jsme skoro plní. Jo, tak tenhle ten se tam objevil. Ještě někoho slyším. Wow. Tohle. Tak. Ty tady, já jsem se po dlouhé době tady leknul a zase tady je jenom samý střílení. Jinak dneska jsem četl, že se potvrdilo vydání Dead Space novýho, tak na to se určitě těším. Hned jak bude možnost, si to i předobjednám. A určitě bych to rád i natočil. Ale oni to ohlásili až někdy zase v... Kdy to tam psali? Někdy na jaře 2013, stejně jako Crysis 3, jo, takže... Nevím. Ale, super. Takže na to se určitě hodně těším, takže příští rok bude taky dobrý na hry za tím, co mají vyjít. Potom, co jsem viděl, jak je tam nějaký... Takže má vyjít Kotko nový, Black Ops 2, to mě nezajímá, to jde mimo mě. Koukal jsem, že se to dá už koupit, nebo předobědne třeba na Steamu, za 60 euro. Ale je to pro mě to zbytečný, protože já to si nevyužiju, ale já bych to mohl použít. Tak, a vrátíme se opět k Doomovi. Tak, tady se vrátíme opět k tomu teleportačnímu zařízení, pokud nás teda ty monstra nechají. A my musíme do těch Delta laboratoří, pokud si pamatuji. F5. Tak, dobiju. Mě by zajímalo, kdo jsem dal opět tyto náboje a toto tady doplnil, když jsme tady byli naposledy, tak jsem to všechno sebral. To je jedno. Tak, super. Ne. Delta komplex. Je tam čeká, ne? F5? A jenom proběhnu. Tak ne, tak ne, tak ne. Opustit laboratoře, Phobos. Teď vůbec nevím, kolik mám života, ale já myslím, že jsem měl 46, takže já bych to asi při nejhorším znova na to, nenatočil, nahrál, protože já nechci přijít o všechny svoje životy a tak, teď já jsem to tak dlouho sbíral a Bůh ví, co mě tady bude čekat a já to nechci dělat jako znova. Tak uvidíme, co nás tady čeká a nemine. Data Compass je nejsložitější výzkumné zařízení na Marsu. Sektor 1 obsahuje energetické systémy, distribuční centrum energetického jádra a administrativní funkce pro celý Data Complex. Zajímavé. Tak to ne, tak to já si to znova nahraji, protože já to tam nechci přijít o tolik životu. A máme to uložené těsně předtím, než jsme se teleportovali, takže u těch dveří, takže já myslím, že to asi nebylo nic užitého, takže jenom to hezky projedeme. Zabiju tam toho, použiju na něj srdce. A já zrovna musel pít, takže... takže ještě jednou. I toto patří k tomu. Ale už to netrvá tak dlouho. Potupa. Aha, vedle, tak ne. Nebo jo? Nice. Tak, tady F5. A teď to teprve opustíme. Schválně, mohli bychom si dát takový kvíz dne. Co si myslíte, co to bylo za průchod toto?
Je to takový dvojsmyslný průchod opět, říkal o tom je banán jednou, nebo několikrát, ale tak sválně kdo si pamatuje, nebo kdo to viděl, anebo kdo má vlastní teorie, co by to mohlo být. Napište prosím do komentářů. Takže znova se nám to načte, nahraje a tam už máme pokračovat nějakého říct chlapa.